Takže přivítejme Martina Černohorského. Tak dobré odpoledne, ahoj. My jsme se to pokusili dneska pojmout malinko jinak, než bývá obvykle, to znamená, my už jsme prezentaci, kterou jste dneska viděli od Zaragozy nebo teď od kolegy přede mnou, pár měli, furt jsme do toho stejně nadšený, furt je to stejná zábava, furt se nám to daří, ale dneska bychom se chtěli podívat malinko přihloubš pro tom, co nás víc trápí. Já jsem poprosil lidi u nás, aby se mnou podíleli na té prezentaci a řekli, co je trápí, kde mají pocit, že ta cesta k té svobodě není úplně tak jednoduchá. Takže se omlouvám, dneska to bude malinko víc do hloubky a ne tak pozitivní, ale třeba vám to dá něco na té cestě, kde se můžete něčemu v budoucnu vyvarovat nebo na co se podívat. Takže co my jsme od minulé svobody... Co my jsme od minulé svobody udělali? Furt jsme přemýšleli, jako jak s tou velkou věcí začít, protože jsme byli vždycky, aspoň si to myslíme, dost liberálně řízená firma. Říkali, kdy bude ten krok, kdy teď jako odstartujeme tu cestu k té svobodě, aby všichni věděli, že teď teda do toho šlapem a teď jedem. A furt se jako hrozně složitě řešilo, jak to uděláme. Nakonec jsme se rozhodli, že jsme prostě vzali fixy a takhle jsme přeškrtali manažerský parkovací místa, který u nás vypadaly takhle. A řekli jsme, každý si parkuje, kde chce, je logicky, že se všichni do té práce musíme dostat stejně a tím jsme chtěli jako ukázat to, ten začátek toho, že se chceme srovnávat. Pak jsme vymysleli příklad na tom, že když člověk pracuje, tak každý prostě má rád kus jiný části toho koláče. Někdo má rád ten okraj, někdo má rád ten střed. A není proto ten okraj nebo ten střed horší, stejně tak proto není ten manager, lídr lepší nebo horší než někdo jiný. A na tom jsme chtěli ukázat to srovnání těch pozic a toho, že jsou to jenom jiný způsoby práce. A takhle jsme to vysvětlovali lidem. Pak jsme říkali, teď ten, kdo musí jako první jít se svojí kůži na trh, tak jsou logicky akcionáři, protože bez toho to prostě dál nepůjde. Pokud si budeme ty věci jenom takhle na stole hrát si s nimi, ale nepřijde k tomu ta reálná část, která se týká těch peněz, tak s tím dál nepůjdeme. Takže jsme si sedli, vymysleli jsme nějakou část toho, jakým způsobem bychom chtěli dělit zisk a vlastně v rámci prezentace business plánu jsme řekli, tohle je nějaký koláč, který si společně dělíme. Rozdělili jsme ho na čtvrtiny, kde čtvrtina zůstává v těch firmách a to si lidi sami mezi sebou prostě rozdělují na odměny, tak jak se sami dohodnou, my do toho nijak nezasahujeme. Existuje nějaká čtvrtina rezervy, která ta firma prostě tvoří, proto když roste, protože potřebuje spotřebovat peníze, když se ty lidi dohodnou, že si to rozdají a pak když budou potřebovat rezervu, tak si zase vyberou, protože to zase jako otázka té firmy. Nějakou čtvrtinu samozřejmě chtějí akcionáři, protože zase nemají ten podnik jenom proto, aby všechny ty věci, a nebudovali ho proto, aby všechny ty peníze rozdali. A chceme vytvářet nějaké nové firmy, nové investice, nové projekty, na ty potřebujeme peníze, takže čtvrtina toho zisku zůstává v nějaké jakoby struktuře nad tím, který se sdružují investiční projekty a nové startupy a další věci. My už dneska těch firm nemáme jednu, ale čtyři a postupně, ať už lidi u nás jakoby zakládají nové firmy, tak stejně tak jakoby se snažíme některým startupovým projektům pomoct. Jo, tohle je několik věcí, které se staly. V průběhu toho roku se stalo úžasná spousta věcí. Teď třeba chodí po firmě 40 kníratých lidí kvůli Movembru, takže nejste schopný skoro s nikým vést jednání, protože když se na ně díváte, tak se furt smějete. Takže to je teď jako aktuální situace. Příští týden se k nám chystá na návštěvu parta lidí z T-Mobile, já jsem fakt zvědavý, co budou říkat, až budou potkávat lidi na chodbě. Etneteří příběhování je věc, kterou možná někteří znáte, kdykoliv přijďte, je to každou třetí středu v měsíci, ty témata jsou předem vypsaný, je tam vždycky 33 míst třetí středu v měsíci pro kohokoliv, kdo chce přijít a bavit se s náma o tom, co tam děláme, když vás to téma bude zajímat, přijďte. Tak pojďme k pánům, který mi odpověděli na to, ještě ne, ještě máme úžasnou věc, která se stala na příběhování, s kterou se chci podělit. My jsme měli jedno příběhování, které se celý zabývalo IZEM, toho, proč ho máme, jestli ho chceme dál, jeden z těch pánů je tady přítomen, je to jeden z těch hlavních, který měl pocit, že to IZO už mít nemáme, že nás vlastně brzdí, protože ty procesy musíte definovat, pak je kontrolovat, pak se každý rok ještě certifikovat. Takže se prostě lidi na příběhování sesedli, dohodli se, že IZO dál nechtěj.
a skončilo to takhle. Petr Skondrojanis tam zrovna byl, tak vím, že mi říkal, že já jsem nebyl přítomný, že to vypadalo, že to majestátně ten izolejstro spálej přímo uprostřed toho přibývání. Takže to je věc, která se prostě najednou stane. My jsme ho měli, jak kvůli tomu, že jsme měli pocit, že nám pomůže, tak i kvůli tomu, že jsme tu certifikaci měli pocit, že ji nutně potřebujeme pro to, aby jsme mohli chodit do některých zakázek. Tak jsme si prostě řekli, že když ty lidi to nechtějí do těch zakázek chodit, nebudeme. Protože když nás to má brzdit v tom, jak to chceme dělat, tak to pro nás prostě nemá cenu. Tak uvidíme, co to přinese. Nevím, kdo z vás to ví, jsme jedna z firm, která u nás, která má někoho, kdo je vlastně interní zaměstnanecký bavič, to znamená, opravdu máme člověka, který se zabývá tím, aby se ty lidi v té firmě bavili. Jeho připomínka k tomu, co mu přijde, že nefunguje, on má na starost takový ty večírky a to, aby jsme se jednou za měsíc a půl sešli na dvoře, probrali nějaký nový projekty, dali si u toho kafe, pivo, párek, co zrovna dělá, začal mít problém s tím, že když po těch lidech chce jejich názor, tak oni mu ho nedávají. On pošle, kde byste chtěli byste mít vánoční večírek tady? A teď mu odpověj, nebo prostě se někde na tom Doodle, na tom internetu jako zaškrtnou dva lidi. A on 4 dny čeká, pošle druhý e-mail a řekne, tak teda chcete tam mít nebo nechcete? Tak pak už jako odpoví třeba 40 lidí, no pak se sedne a obejde ten zbytek té firmy, aby ty názory získal. Je tam zřejmě nějaký problém v tom, že asi nejsme úplně zvyklí ten svůj názor jako prosazovat, propagovat. Co to všechno znamená a jak my se tím chceme dál zabývat, ale je to jeden z problémů, s kterým se potkáváme, že si pro ten názor, když ho chcete, vlastně musíte dojít. Jo? Že ty lidi ho ne vždycky jsou schopní říct tak, že se jich zeptáte, oni ho řeknou. I když je to jednoduchý 5 vteřin zaškrtnutí bolíčka. Tak, to k čemu? To nejde. Tak, tohle je další část, ke který dochází. Já jsem hrozně rád, že se jeden z kolegů odvážil, protože to je jeho slajd a sedí tady vám ho říct sám. Pavel ještě nikdy před tolika lidma nemluvil, prosím, tak ho podpořte trošku. Pavle, pojď nahoru. Děkuji, tady to teda šajní, pojďte si to taky zkusit. Tak já mám teďka vlastně takový, za sebou takový svobodný rok, kdy na začátku roku jsem si říkal, svobodně jsem se rozhodl, že si rozjedu, nebo budu pokračovat v jednom z našich rozjetých projektů. Pak za mnou přišli kolegové, že se jim trošku nedaří na jednom projektu, jestli bych souhlasil s tím, že jim s tím pomůžu. Tak jsem souhlasil, vlastně od dubna se na tom projektu podílím ještě spolu s dalšíma asi 14 až 18 lidma. A když jsme se o tom bavili, tak vlastně jeden z těch záporů bylo, svobodně jsem se rozhodl, že budu v práci díl. Ono už to tady padlo několikrát a v zásadě pro spoustu těch lidí, kteří se rozhodli, že do toho projektu půjdou, rozhodli se sami, nebylo jim to nikde nařízeno, nikdo je do toho nenutil, sami si řekli, je to nějaký můj cíl, něco chci dokázat, s něčím chci pomoct, tak se uvařili na 14-hodinový dny, na soboty, na víkendy a vlastně sami sebe přetěžují. Je tam jedna zajímavá věc, když se snažíte, jako furt se bavíme o tom, že máte lidi, kteří aspoň trochu chtějí pracovat, jo? Ne, že máte firmu jako stvořenou z lidí, kteří opravdu jako se snaží to nejvíc ošulit a předpokládám, že většina z nás tady věří, že těch je v těch 5%, tak když jim tuhle tu věc nařizujete, tak ty lidi mají obranný mechanismus se na to jako vyprdnout. Jo? Když ten šéf po mně chce, abych v té práci zůstal, tak to můžu jako říct, tak to ne, tyho, to si se zblází. Ale ve chvíli, kdy vemou závazek a něco slíbej tomu týmu a tomu klientovi, tak zase naopak jako přecházejí do stavu, kdy nejsou schopní z toho vlaku bez nějakého lídra mnohdy vystoupit. Tak, klade to větší nároky na toho lídra nebo šéfa, nebo jak mu budem říkat, který musí včas poznat tu situaci a zatáhnout za ruční brzdu a trošku to přibrzdit, protože pak samozřejmě hrozí vyhoření těch lidí a jako samozřejmě snížená ta celková výkonnost. Tak, ale děkujem. Tak já budu muset razantně zrychlit. To, co má na srdci jeden z dalších našich lidí, je to, že se
My jsme vlastně z části úplně vymazali bývalý líderský tým, z toho týmu tam bylo pár lidí. Část z nás šli dělat nějaký vlastní projekty, pomáhají té firmě dále, už se jako neangažují v tom dennodenním fungování. A vznikly nový týmy s novejma lídrama, ty lidi si ty lídry už zvolili. V těch týmech se promíchali tak, aby ty týmy byly takový, jaký oni chtějí, aby pracovali s těma lidma, s kterýma chtějí. A ta firma se začala jako hodně dělit a začali si ty lidi daleko víc hrát na nějakých jako těch svých částech a začala zase unikat jakoby ten celek. A začalo se objevovat to, že jsme hrozně nečitelní pro zákazníky, že každý tým má svoji vlastní identitu, každý tým vlastně dělá něco podobného, ale trošku jiného a k tomu zákazníkovi se jinak propaguje. Takže to je nějaká práce, která nás čeká, protože si myslíme, že zase jako musíme být pochopitelný pro ten trh, na kterým pracujeme a ty týmy mají nějakou svou, teď se snažíme nějakou i změnou jakoby firemní identity a práci na tom, jak to udělat, tomu dát nějakou planetu, na který ty jednotlivý týmy žijou, protože jinak to bude jako úplně nesourodá část a myslíme si, že nás na tom trhu nebudou chápat. Teď se z toho stalo takovýhle souostroví, který jako úplně není jasný, kde je, jak je ohraničený a co ten zákazník od nás může dostat. Tak já tady proběhnu rychleji. Tak to, co má pocit, jsme založili, nebo vlastně vznikla z nějaký části Etnetrinová divize, která se zabývá výrazně víc marketingem, kluk, který ji vede, se říká řidič Activate, ta divize se jmenuje Activate. A měla to být součást toho, že tam budeme daleko rychlejš pilotovat ty způsoby práce se svobodou, budou tam od začátku otevřený platy, od začátku se bude rozdělovat ten zisk na těch daných projektech a tak dále, prostě to tam budeme jako razantně rychlejš dělat. Je to nový podnikání, který vzniklo samo od sebe uvnitř toho starého, tím, že ten prostor tam byl, tak ten člověk si byl schopný během jako 3 let vybudovat tým a vlastně samostatnou firmu, která dneska má 25 lidí, protože prostě našel na trhu segment, kterým to podniká s tím dál společně s náma, ale spolupracujeme, ale už je to jakoby jeho část a jeho tým. On má pocit, že se nám stává to, že si hrajeme v takových těch jako věcech, které se týkají té firmy, a pak když přijde ta zakázka a ten biznis, tak to jako furt jede tím standardním způsobem. Jo, to znamená, furt to jede vždycky, tady si hrajte, to je ta firma, dělejte si ty party, dělejte si ty týmy a teď přijde zakázka od zákazníka, teď ten zákazník je zvyklý jet v tom standardním módu, objednávka, přesný termín, přesný peníze a to přece musíme udělat, protože jinak jako nebude ta ekonomika fungovat. Takže to zatím nevíme, co s tím, jak moc to ponese nějakou teoretickou výměnu zákazníků, jak moc to ponese výchovu nás, zákazníků a toho, jak s tím jít dál. Jsem schopný s tím pracovat dneska. Co se týče chopení té iniciativy z hlediska těch, jako, já nevím, dneska 140 lidí, se kterými v rámci té planety pracujeme, tak se nám stává, že ve chvíli, kdy nejde ten tlak ze zhora, ani vás k tomu nenutějí úkolnosti, tak ty aktivity jako nepřicházejí. Jo? My se teď bavíme o tom, jestli se stalo to, že jsme všechny ty jako důležité věci odstranili a oni už mají pocit, že teď je to jako dobře prostě. Víme, jakým způsobem funguje ekonomika, víme, že v těch týmech, kdo je náš lídr, můžeme si ho zvolit, vyměnit, můžeme si vybrat zakázku. Ale teď se jako najednou stává, že potřebujeme řešit jako další věci a tam už ta aktivita tolik nepřichází a zatím nevíme úplně přesně, jak to udělat, aby jsme se jako změnili v tom, aby jsme víc šli za tím srdcem v té práci a ne kalkulovali v těch zakázkách tou hlavou, to, co tady říkal pan Seifert. Tak ta změna toho přemýšlení asi nebude úplně jak jednoduchá, že když nastavíme prostředí, tak ono to pak přijde. To zatím úplně nevypadá. Ne, tak. No a jedna z věcí, kterou on v Activateu vidí jako problém, a to je to, že zůstali všichni lidi, všem lidem zůstali stabilní fixní platy, tak jak je měli předtím. To znamená, přijímáte nějakou odpovědnost, ale bez rizika toho dopadu. To znamená, je to zase ta myšlenka toho, jako když se vydělá, tak se rozdělme, když se prodělá, to zaplatí akcionáři. A je otázka, jakým způsobem se v tom popasujeme zase příští rok a jak to bude vypadat v nějakém business plánu na příští rok. A už přetékám do basketbalu, tady vidím. A rychle za mě. Já musím říct, kdo jste tady z vás lídři, to znamená ty lidi, kteří jakoby se snaží s tím něco dělat a to, kolik vás je? Budete hrozně trpět, vám chci říct.
představa toho, že musíte sedět a nechávat ty lidi dělat chyby, nechávat ty lidi projít si nějakým způsobem učení, přestože takhle sedíte a vidíte, že oni dělají chybu. Ale víte, že když jim to řeknete, tak oni se tím moc nenaučí, musíte je nechat dojít aspoň do nějakého stavu, kdy ta chyba je neohrožuje. Tak je to fakt jako utrpení. Jo. Já tím, jak jsem se stáhnul z toho řízení a teďka koukám na ty lidi, jak dělají chyby, tak pokud jste lídři, který jako ty lidi mají rádi, jsou to jejich přátelé, kamarádi, tak je nechávat to dělat a určovat tu hranici, kdy do toho máte zasáhnout, je fakt jako složitý. Je to jako utrpení, zatím s tím dost bojuju. Uvidíme, jako co se z toho stane dál. Klíčová myšlenka, kterou jsem tu chtěl zopakovat, půjčil jsem si od pana Košturiaka jeho loňskou větu, protože mě velmi oslovila, že kdo kde ze stádem vidí furt jenom zadky. A myslím si, že se máme všichni hrozně co učit, jo? Protože jsme prostě vyrostli v nějakém systému, v nějakém školství a reálně s tím jako opravdu sami bojujeme, aby jsme nebyli lhostejní k tomu, co se kolem nás děje. A když prostě ta věc kolem nás jde a nefunguje, tak jsme opravdu se zvedli a šli dělat něco proti sobě, co je nám diskomfortní, ale protože srdci cítím, že to je špatně. Já mám pocit, že tohle úplně neumíme. Vždycky mi, když se sejdu s lidma, který jako se baví o svobodě, jak mi řeknou, no tak si přece najdeš ty lidi, kteří tohle mají, ne? Když to je jednoduché, jak máš prostě špatný lidi, najdi si jiný. A já jsem si říkal vždycky, no ale kde ty lidi jsou? Jako všichni jsme vyrostli ve stejném systému, všichni jsme prošli stejnýma věcma. Opravdu je dneska tolik lidí, kteří jsou schopní fungovat životně, a nejenom ve firmě, ale v životě tak, aby fungovali tím srdcem a takhle napřený do něčeho. Proč to teda vypadá v tom státě tak, jak to vypadá, když všichni bychom byli, když to prostředí uvolníme takovýhle. Takže si myslím, že nás jako všechny čeká dlouhá cesta. Já jsem tady loni slíbil to, že chci budovat první stoletou internetovou firmu, tak jako ji chtějí mít její zaměstnanci. Musím říct, že teď procházím nejvíc jakoby cestou toho, abych zjistil, jakou ji chtějí mít. Protože já jsem to roky věděl, jakou já ji chci mít. A tu vizi jsem předával jim. Teď se snažím od nich zjišťovat, jakou ji chtějí mít oni, tak aby v ní byli šťastní. A to už je daleko složitější, teda, než si to jako vysvětlit sám ze sebou. Každý rok to sem dávám, takže už je zase o rok míň. Už je to zase jenom za 84 let a 91 dní. Děkuju. Pardon. Omlouvám se.